świat. To dzięki grywał sobie rady rad. Taki salonowy żywowiód. Jeszcze różne mody przeżył potem on. A zna pewnego poszedł jednak w kąt. I zapomnienia kurzem pokrył się. Hej, hej, hej. Hej, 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 hej. Hej, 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 kurzem pokrył się Michał. Šimek má 17 let. Šimon má 17 let a já mám 22. Michal, nevím, kde je Michal, ten má 24. Od 10 let hrajeme spolu s naším tátou blues, to on nás to naučil. A tohle z toho vzešlo, teď už hrajeme sami blues i boogie-boogie. Normálně hrá pianista. S bráchou hrajeme piano a bicí. V kapele ale máme klavíry dva a z legrace říkáme, že já hraju na bílé klávesy a Michal na ty černé. Skvěle se doplňujeme, ve dvou pianech se nám hraje perfektně a jiné složení si ani nedovedeme představit. Jsme partička dobrých kámošů a ve třech se cítíme nejlíp. A podle toho naše muzika taky vypadá. Tak to vypadá. Brat, ten uskrzydlony akustyczny grat.